Abych je použil jako takový živý něco, co naklidí. Já zkusím. Hej, Xeno, vidíte je? Ty, já se neudržím za chvíli. Jo, to byly 2 study. Máš to náhlas do registru docela, ale právě mi to urvalo uši. Kolik lootu tady necháváte tam dole do prdele? Lutu? Ale to jsou také fragy tam za nami. A jste si jistý, že tam fakt chcete nechat nebo na tom? Hej, ale to si robíte srandu, že ich tu chcete nechať po těch farmy. No tak. Já to začnem. Doufám, že zahráte VTčko, ty vole. Do prdele, to jsem nezapnul, to pak zapnu. No. Vole, ani makem, co jsem tam dostal. Já jsem tam chvíli žil, ale prostě umřel jsem jako. Co to Co to bylo, vole? Nemají tam CPčko. Dovnitř. Oh, fuck. No bylo to jich CPčko, ale... Grimu je tam nahoře, jestli to teda nějak pomůže. Pičo, co to tam mají? Hej, čo myslíte, zabijú ma ty Xeno, keď tam prídem a skočím toho profa? Hej. Hraje za nás nějaká linka, když máme tolik prostor. Linku ve městě, poprosím. Ti lidi jsou někde v prdeli, vole, tak jako kam chceš chodit, či? Radixy, vole. Za nami sú Crashing Force, poďte ich farmiť. Taký ty hnedý. To jsou ale jiný, ne? To je jednou, respektive na to hnedé logávole, ktoré sú tagy a... Crashing Inferno. Stringy? Ty mají hustej stun, ty pičo! Stringy startují. Vytvářejte mi stringy, já jsem z toho spal. Zachraň se, kdo uteče. No, ještě počkejte, až Vespy dokastíte Memorize. Jabka, stringy a jdem. Co tam děláte vzadu? Ale prosím tě, nebolač na mě. Kurva, Redixy, vole, ty farmere, vole. Já jsem se pohlavil, umřel jsem. Upíchal jsem jim ho rukou. Já jsem stěl 4 poty, pičo. Koho milte? Já jsem... No to Barda, zase asi se... Hej, a už to, kde jste teraz? Postupujete alebo nie? No, Xeno jsou na prvním warpu, tak jsem mi musel zadivinovat profu, ale nevím, to vypadá to tady tak jako zvláštně. Tak si koukni a mám tak divinu, můžu se voltovat. Hej, klid. Oni tam mají naspäť toho Barda, ale nemali ještě zapnuté CPčko. Ty vole, to... Pač tam hrála Soul Grace, to prostě ta kráva, no já jsem si to Tak nevšiml. se všichni pustíte do toho barda. Nemám linku. Počkej, stringy zahraj. Nechceme zkusit handicap, to by se nám podarilo. Hej, Lotre, prežiješ to aj s tým? Neprežiješ to. Roberta vyžil do gildy. Já chci ten hrát, tak chci taky farmit s tím A kreatorem. Juri, mi tu vonku tankuje asi 10 fragov, to si nenechám ujsť. Ježišmarja. Tak vám to a já to jdem zabít. No, pojďte už dovnitř, tady už nejsou fragy, pojďte. Tak můžeme naběhnout. Tak chci ten hrát. To bude mi fér. Ne! Radix, já tě vidím. Já jsem se otáčal na to okáčko a potom jsem se zvěděl, že to je Lotra a myslím, že už by ma nemal rád, keby som ho skočil znovu. Ale to by se mi nepodarilo, nemám. A proč to kurva už nedobrají do té gildy? Otře, řekněš, budeš někdy ve městě, jak tě někdo nabere. Tak by... A dokud ty mi zase řekneš kdy, jo? Piče, vole, to fakt ale nejde, vole. Já ty poty mám zmáčklý prostě a byl jsem tam asi, já nevím, 3 vteřiny, 4, vole. Provouk radši ne, to snižuje defense, vole. To, na tom LKčku to je bereta, ne?
Ne, já myslel na Crashovi, Crash má statusový nožík, Jdeme vole. rychle, než se naleze. Jdeme rychle, než se No, naleze, běžte. zase ho nebudeme moc vykástit. Rychlo. Viděl jsi to? Ne? Sice říkej, jo? Tak. Tam jako někdo má přežít? Zase jsem prostě píchal, chvíli píchal, až jsem umřel. A GTBčko. Já jsem ani Berinu nestihl pocit. Stringy si mi mohl dát doku. Tak třeba si dostal z konkurs, dostal si 2 na 1, nebo já nevím přesně jak to funguje. On mi rozbil maňťák. Dobre on. Jo, Jako, to- ale... to máš hej, to, že ty hraješ s Paulem, tě ma vole. to pustilo. Poď sem ty šmejde, vole, s kytarou. A co kdyby jsme vzali taky BCčko? A na čo? Počkáme na staty, vole, aby sme umreli rýchlejšie? S tou vitalitou? No tak to je kravina, vole, ten Double HP. kreátor nezaměří všechny. Ten kreátor zaměří vždycky jeden cíl, že Ale jo. to někdy přijde, že to má plošné. To je cheater nějaký. To je sharpshoot, vole, tam padáš na sharpshoot a možná ještě to SGO nebo něco, ale rozhodně ne na demo. Stejně, proč je tu hru No, učíte? tak ale už byste Jdem? mohli naběhat. A my vždycky nenabíháme najednou, prostě já to úplně vidím, teď No, výborný. To byl můj, je. Nabídej. no, ale ten magnet už tam zase není. Recall rychle, aby to Tom chtěl. No, teď jdou Demoluj. Queen, Ten, no. Teď mě vydemovali. Teď mě vydemovali, to jsem to viděl. Ale rychle, lebo se tam vrátí. Já nemůžu, tady je 3 prdele lidí, já to hodím na věžce, jo? Já si... Běžte, jdeme. Prdele. Hlavně prostepovat a tak, prostě rozhodit. Ne, hlavně se moc nerozdělujte, ať vás nezatargetujou. Tomu. Busty, rychle na Loveless. Pojď s tím likolem a někam se schovej. No teď, Yes, on mi tam na ty zapad. busty. Pojď mi, Ale tady, snad to je to Ghosta. nejaký loni, vole, tam na schodoch stojí Chambole v hajde Pojď mi a vles. odhajdne, keď prejdem Prosím okolo tě. něho. No. Ty nevím, ale jestli to Kreátor pošlapou. pičo. Prdele. Čempové jsou blbý a popijouky. Jo, do těch... Do této tam skáčeš, do těch. To není Všiml jsem si. Lol. Problém, Jak padají, že ty vole. nemáme magnet je asi v tom, že nám se můžou hodit kvega, že jo? To je takový docela... Kdo to Tohle mi vždycky šlo, mačkat tlačítko na jedno místo, to se mi vždycky líbilo. To je ten detek. Tohle bych chtěl skoro makro, jsem si měl zapnout makro na demování, no. Vydám to. Zase jsem dostal tu tarotku. Pozri, vidíš to? A nemůžem nic dodat. A To můžem máš stát. za trest, že si furt hantil fragy. Jsem ti zachránil život. Zase. Ale prosím tě, já mám Ghosta, že si mi chcel zachránit. Hej, já bych ten hajt zakázal, já bych jim ty klipy narval všetky do prdele, vole. Víš o tom, že jsi teraz to kápo hodil na toho Synixa? To teda bude už je skoro líto. Je mi skoro líto, že nevidím, co se tam děje. A nevím, jak to dokázal. Má mindbreak asi. Něco nabíhá. Nehážte to tam, tak to je. Kurva. To je fakt špatný. Tam keby si mi dal kajte, vole, tak ho zabijem. Rico. Tím kajt. Ty detektivy mě tak starou. Kam si dali? Ven, to bylo. Pojďte naspát. Ty vole, jak ode mě lítají ty misi, co je? What the fuck? Šest minut. Chce mít prostor. A právě jste hodili Quagmire na kemp, mám na sobě kvák. Dobrý. Pěkná To je to políčko pod tebou, Milte. To není nikde jinde. Hodně, teď nemám Quagmire, teď už je dobrý. Hej, už jsem... Já bych přidělil Miltankovi jeho osobní viznu. Jo, Crusader, prostepoval. Jak mě do té povarpovky Rodixy, pěkná, ten Mephis. Ten Mephis jak nabíh s Alexdolkou a jak padnul, vole. Jeďte, to bylo ale ty ono. Crashing Force. nejvíc atici.
Toho čempa, co prostě nepoval, jste nějak chytli? Jo, ten je mrtvý. Chcípli od Crashing Force ten. Ale hažte tam ty. Sejmul jsem ho. Pusty. Fail. Hažte tam potom ty. A ty safety tam hoďte, ale. Taky 3 čem povedla, lol. V těch Quagmirech, jak to tahají, to je tak, to je... Jo. Hažte tam ty safety. Bez regeci ne, že tam dole umřeš, vole, kdo mi pak běhá, že Dostaneme se na to nepotřebu. K čemu? Vezmeme Tam je linky, jak úzká tam budeme ulice. házet safety. Zapastí to za nami. A ty to tam potom recalluj za ty pasti až. Bacha, bacha. Já zase máš na empu. To by bylo hustý, kdyby... Dělejte, než naběhnout. Už naběh. To je jedno, To se dělej. Jo, tam ten kvák, kdo ho tam hodil? Hoďte tam magnet pro boha. Já tím nemusím. No, Jak to skáčem, wow. Mezi nimi. Ano, pejtík je tu.